Rádi bychom vám na naší prodejně kola Výšek představili novou modelovou řadu kol označenou číselnou řadou 3000, jenž v kolekci od prémiové značky Trek zastupuje důležité místo. Kola z této řady jsou ideální pro začátečníky, kdy jejich kratší geometrie umožní lépe zvládnout první nesmělé výšky. Je vstupem do velkého cyklistického světa a jak je pro značku Trek již příznačné, i na tyto precizně zpracované rámy se vztahuje doživotní garance. 3000 od Treku jsou zde pro širokou veřejnost již řadu sezon a poté, co vyšší řada 4000 pokročila do sportovnější kategorie, má nyní v nabídce ryze rekreačních horských kol pod logem Trek výsadní postavení. Uspokojí vás na rodinných výletech s dětmi, stejně jako je dostačujícím a vděčným společníkem. Všech rekreačních cyklistů, pro které je kolo dopravním prostředkem při cestách do práce, na nákupy či za jinými sportovními aktivitami. Komponentové osazení je z dílny Keita Bontragera, jež spadá do koncernu Trek, a řada zahrnuje 3 modely v několika barevných variantách, a to jak ve verzi s kotoučovými, tak klasickými dávkovými brzdami. Řada kol Trek 3000 se těší oblibě již několikátou sezonu a svým zařazením do kategorie hobby dokáže uspokojit cyklisty všech generací.